Nevyrozuměl jsem, že odmítáte nechat se zastupovat. Odmítám. Jste sebevrah, pane Davisi, nebo jenom hlupák? No? Asi mám ctihodnosti něco s obou. Proboha. Tedy, pane Davisi, vyjádřím se nepřiměřeně zdrženlivě, když vám řeknu, že hluboce nesouhlasím s vaším rozhodnutím. Je fakt, že bych byl stejnou měrou kritický k lékaři, který by projevil přání sám sobě operovat mozek. Ano, jistě. To vaše jistě nic nevyřeší, pane Davisi. Chtěl bych, abyste znovu uvážil, zda se přece nedáte zastupovat obhájce. To nebude nutné, vaše ctihodnosti. Dohaje. Promiňte, že jdu pozdě, buďte klidný, od této chvíle vás zastupuju. Pane Davisi, můžete nám to vysvětlit? Jsem právním zástupcem pana Davise, ctihodnosti. Tázal jsem se pana Davise! Pane Davisi, mám takový dojem, že... Co tady sakra děláte? No víte, děkovat mi nemusíte, já to dělám kvůli nadí. Kvůli nadí? Jak chcete mi vystavit jízdenku do plynové komory? Když nebudete sticha, nepomůžu vám. Nepomůžete, ticho, pane, to už nedovol, aby mi tenhle člověk pomáhal. Pane Davisi, ještě jedno vyrušení a obviním vás z pohrdání soudem. Jste v pořádku, Agnes? Ano, ctihodnosti, jsem v pořádku. Pane obhájce, přistupte k soudcovské stolici. Hej, vy, no, to je...